Čau párce, já si tam u novýho videa a jak už asi nápis napovídá, tak jsem se trošku neuhlídal opět, takže bude to zajímavý. Dneska zase šáhnul jsem po ničem jiným, co by asi nikdo opravdu opět nečekal. Jako. Oh shit, here we go again. No takže hele, chvilku to ještě budu teda natahovat, jo, ale Randyho jsem pořizoval s tím, že potřebuji levný auto teda na denní ježdění kvůli Bonnie, takhle, protože je to starý prasák, stejně tak já jsem starý prasák, když si to vemu, jo, protože jak dělám na garáži, tak občas tam vlezu prostě špinavej, což tohle s auto úplně není ideální volba, jo, ale prostě v tom Renskovi, když jsem stěhnal na technickou, tak s tou kartou, to je za trest. A hlavně elektronicky tam nejde stahovat, jako stahovačka, tohleto, nevím co s tím a nebaví mě to. A prostě v Rensku jako, já nevím, prostě se v tom necítí člověk dobře vůbec, jo. Takže jsem začal koukat teda po něčem jinačím, po kterém v tom autě jsem koukal jako předtím. A našel jsem jednu specifikaci, jako motorizaci s převodovkou, který se prostě nedá říct jako ne v tomhle tom autě. Myslím si, že to je to nejlepší volba, co si můžete zvolit. A čím dál tím víc, to auto se mi začíná líbit. Je to taková rakev. A přesuneme se teda z Francie nahoru, na sever, do Švédska. A je to, on už tady cuká, hele. Ale já to udělám slavnostně, hele. Takový to. Máme tady komerční přestávku a bude se to týkat Car Verticalu. Opět, narazil jsem i jako zvláštní zkušenosti, táta si chtěl kupovat auto a byl to vůz bavorské značky, jo. Což teda naštěstí nedopadlo. Takže bych vám chtěl ukázat jenom zajímavou historii toho auta. Taková řada, tuším 2015. Kilometry jako seděly, jo, to je vidět tady. Ale tady historie těch bouraček byla dost zajímavá, jo. Tady 2017 byla Škoda, jakoby tady vidíte, kde to bylo, jako, co bylo poškozený a jaká byla odhadovaná cena, jo, z pojišťovny. Takže tady máme 70 až 80 tisíc. A potom tady v roce zase 2017, ve stejný měsíc, to si myslím, že byla spíš jakoby ta dodatečná prohlídka, od pojišťovny a tam už je Škoda nějakých 160 nebo 170 tisíc. Nebo jestli náhodou třeba to nebylo plesklý ještě znova jednou, nebo nějaký třeba podvod to mohlo být, nebo něco takového. Jo, těžko říct. A zase tady potom, tady 2018, druhý měsíc, o rok později, zase 40 až 50, zase tady takhle poškození a potom ještě tady vzadu jako dodatečný. Jo. Ta historie toho auta jako nic moc, ale co teda říkal, takže to skoro nebylo vůbec poznat, jakože by s tím něco bylo, sice to muselo být spleskaný z každé strany asi, ale rád bych to viděl sám. Car Vertical vám může takhle u těch novějších aut rozklíčovat nějakou minulost toho auta a na co si dá třeba pozor, na co koukat. Tohle si myslím, že je třeba úplně jako super příklad. Pokud byste to teda chtěli využít, tak tam je slevový kód, takhle pod videem, máte to i přes ten odkaz, tak kdo by to chtěl využít teďko, kdo si bude kupovat třeba auto nebo takhle, tak u těch novějších se to rozhodně vyplatí si to zaplatit a vyčíst se nějakou historii toho vozidla, než tam pojedete vůbec. No a teďko zpátky na video. Je to Volvo V70. Co k tomu víc říct, je to kaše. Zvenku teda. A zevnitř taky, ale motorově se to zdá být OK. Takže tohle je teda Volvo V70 s D5 a je to facelift.
jo. Hele, ten Rencek se tam poznamenal hlavně, jako neříkám nic. Je to teda faceliftová verze, je to 2005, skoro je to 2006, protože je to 12. měsíc. A je to 120 kW verze D5 a je to v manuálu a co víc, je to bez DPFka. Takže to pro mě bylo rozhodující prostě a je to asi ta nejlepší jako varianta, co si můžete koupit, za mě teda, i co jsem se dočetl, jako, že je to nejméně porucho, nebo je tam nejméně věcí, které se můžou porouchat na tom, protože ty věci nejsou úplně levné. Trošku nám začíná zase sněžit a přitom je 22. března, už by mělo být jaro, že jo. Takže jako, pardon, vzal jsem si tady kapucu, protože mi táhne za krk. A je to teda dobitý to auto, docela dost, jak zvenku, tak i zevnitř, ale bylo to za dobrý peníze a myslím si, že tadyhle z té jako kombinaci toho pohonu a té výbavy, protože je to sumum, je to ta vlastně ta nejvyšší výbava, jako mně se to prostě líbí to auto. Já jsem z toho nadšený s tím pětiválcem, je to super a nechápu teda upřímně, jak jsem mohl jezdit ve Volkswagenech, jak jsem se k tomu mohl jako modlit, protože když to srovnám z toho roku, když to budu brát 2006, tak to už byla B6 Passat a když to srovnám, tak to se nedá srovnávat, jak na komfort, tak na pohodlí jako vevnitř, tak i s tou motorizací prostě je to nebe a dudy a hlavně to nerezne. Jo, to je prostě úplně jako skvělý a hrozně mě to baví. Já jsem teda chtěl černý auto, ale barvu bohužel tadyhle z té kombinace ještě si úplně vybírat nemůžu. Je to skvělý auto na to, aby jsme si zase ukázali trošičku, co a jak udělat, protože se chci navrátit i k tomu trochu, co jsme dělali, vlastně na čem vznikal tady ten kanál jako o autech a jak třeba renovovat jako zašlý světla, tak nějak lak, jak to vyčistit a tohle, takže hodně jste si o to psali, takže jsem vyslyšel vaše přání, zvolil jsem nějaký takový dostupný auto, ale nechtěl jsem Volkswagena, chtěl jsem prostě změnu, už mě to nebaví a myslím si, že tohle je skvělá volba. Takže ukážem si to vevnitř, zvenku teda je to opravdu jako nešťastný, takový je to po kroupách, protože je to od švýcarských hranic vlastně s Itálií. Takže to začalo nějaký kroupičky, ty bausety a tohle, co tak to je vypraskaný od sluníčka zase, takže jako na to ty Volva teda údajně trpěj, ale je to teda jako špatný v tomhle tom. Nic, co by se nedalo vyřešit, ale ještě taková minulost toho auta, tak měl to ve Švýcarsku vlastně truhlář, proto to vypadá tak, jak to vypadá vevnitř. A tady u nás si to dovez pán, který dělá v Kovošrotu, takže tam je takový ten kováček, je tam olej, jako v tom je to špinavý, je to světlá verze toho interiéru, což není úplně šťastný ani pro mě, teda já bych radši tmavou verzi, ale ve finále je to fajn auto. Takže jedna z prvních věcí na tom autě, co budeme dělat, tak samozřejmě nějaký servis jako udržbový, jako oleje, filtry a takovýhle věci, plus tady něco bouchá na pravém kole. To samý potom brzdy budou potřeba udělat, protože pán je vzal lamilákem, i když tam jsou prostě nový destičky, nový kotouče, ale byly prý orezlý nebo co, tak je vzal lamilákem a kope to, takže dáme nový kotouče. Měly by tam být teda větší ty brzdy, než má klasický to auto jako z výroby, tak to nevím, to jsem ještě úplně neskoumal a k tomu se dostaneme potom, ale co jde nejvíc vidět, co mě teda vadí, tak jsou zašlý ty světlomety, takže to si trošku zrenovujem. Plus teda kapotu bude muset sehnat nebo nalakovat, protože ta je fakt jako dobitá u těch kroupů jako dost. Plus tady jsou nějaký škrábance, tady zrcátko, jo. Takže tohle to bude muset dát trošku dohromady. Samozřejmě disky ty jsou oparkovaný od obrubníků, takže to budeme taky dávat dohromady, tím už jsme si prošli všim, že jo. Takže víme jak na to, ale ukážem si to. Potom bych chtěl vyměnit to okno přední, protože to je brutálně poškrábaný. I když je originál, chtěl bych to vyměnit, protože mi to vadí potom, já bych s tím chtěl taky jako někam jet na nějaký delší cesty. To se k tomu dostaneme někdy jindy, ale prostě v rámci bezpečnosti, když s tím budete cestovat nějakou delší dobu, večer nebo tohle, tak je dobrý mít prostě výhled jako dobrý. Takže takhle, tadyhle to všechno vyměnit. Jo, jinak tady z té strany to je jakž takž dobrý to auto. Horší to je, jo, tady
tady jsou třeba ty lišty jako už nalepený mamutem, tady už do toho nikdo to. Tady je strhlej vlastně ten, tady je taková pružinka někde, jo, tady, takže to je strhlý, to chce opravit. Výbavou vlastně má to tažný, jo, nevím, k čemu ho budu používat, nějaký tahání, ale má to parkovací senzory, což u tohohle je docela dobrý, je to docela dlouhý to auto, takže to je super věc. Tady koukám, že je to nějaký rejpnutý, ten chrom. Možná bych je stejně zatmavil, jo, ty chromy, takže uvidím, moc toho nejsem úplně zastánce, ale tady z té strany je to horší. Tady jde vidět, že kroupy padaly z téhle strany, takže tady na tom rámu vlastně, v tom šasi, tak tady jsou dílky. To samý potom tady, jo, na dveřích to samý, tady je samozřejmě od parkoviště, tady ty dveře, ty jsou úplně jako prodřený, tadyhle v tom místě, takže to chce vyměnit, tohle se to bude vytáhnout, rozleště, to bude dobrý. A ještě někde něco bylo, nevím kde, jo, tady vzadu, to myslím, že je odřený. Jo, tady to je odřený, takže to bude chtít taky, jako jestli to nepůjde zaleště, tak něco s tím udělat, no. Takže tohle je stav toho auta zvenku. Já jsem to ani nemyl, neluxoval jsem to, je to prostě tak, jak jsem to před 14 dnema jako přivez. A chtěl jsem to mít jako čerstvý, já jsem to zahodil do garáže, dělal jsem Randyho a těším se jako tady na to, prostě no. Randy prostě už mě nezajímá, že? Takže si to ukážeme ještě vevnitř. Vevnitř je to fakt jako zhuntovaný a je to teda celý jako dobitý tady, když se koukneme na tady ty kryty těch dveří, jo, na ty tapce, tak tady to je propíchaný, prostě nějak nevím proč ani, to je, jestli se do toho někdo dostával, teďko koukám, že to tady je jakoby to, tak to není úplně hezký, mně se líbí tohleto, jo, ten náběh, jo, to je pěkný. V elektrice sedačka, jo, aha, to jsem ani neovládal tohle, to je pěkný, jo, má to paměť. Bošahanej volant, ani jsem neřekl vlastně, že kolik to má najeto, 230 to má najeto, jo. Což jsem byl překvapený, protože ty Volvo mají většinou 500 000 prostě, nebo 400 tisíc, úplně takovýhle ty. My jsme si to i prověřovali a opravdu to na to sedí, akorát prostě to bylo auto, který sloužilo, no. Proto se to na něm takhle podepsalo a někdo to moc neřešil. Když si do toho tady vlezu, tak prodřenej kobereček, hele, jo, takže to všechno bych chtěl sehnat jako nový, udělat to hezký. Jinak volant to máte novější, má to fakt jako výbavu jako slušnou, palubní počítač, to asi mají každý to Volvo. Ale má to tempomat, má to telefon, který už v dnešní době asi na SIM kartu jako nevím, no, jestli to bude fungovat. Má to elektrický sklopný zrcátka tady odsaď. Má to to lepší audio, to Dolby Digital, což je jako hraje to fakt dobře, to jsem čuměl, jako na tu dobu, jak je to starý, tak hraje to fakt dobře. Samozatmavovací zrcátko, ty parkovací senzory, jo, já nevím, tady pan mi tady, je to teda fakt hegeš, jo, tady vevnitř. Dřevěný dekor, já nevím, co ještě všechno by to mělo, jo, má to navigaci tady výjížděcí, hele, to vám můžu ukázat, samozřejmě, protože ten klíček je prostě stržený. Mám k tomu dva teda, ale hele, tady normálně, když Michael Jackson vyjíždí na scénu. Just beat it. Jo, nevím teda, aha, už jede dolů, takže hezu. No, takže tohle a je to pěkný, jako. Mě uchvátil teda ten pětiválec, je to prostě dobrý, jako. Oproti těm čtyřválcům a tomuhle z tomu, na ten komfort to auto je skvělý. Ty sedačky prostě, je to jedno z nejpohodlnějších aut, kterým jsem jako seděl. To vám můžu říct jako hned teď. Baví mě to a těším se, až se s tím budu mazet, až to budu jako štětečkem tady z toho dostávat, jo, a tak. Prostě udělám si na to special čas a hele, tady je i nápis normálně, to jsem si nevšiml, tady když to otevřeš úplně. Volvo Sumum. To je hezu, jako. No, tamhle na té druhé straně i tady vzadu je vlastně rejpnutý takhle ten tapet, což mi trošku vadí, protože je to jako viditelný hodně. Tak nevím, jestli s tím něco udělám, nebo jestli někdo třeba by měl jako nadíly tady v tom odstínu jako auto, tak budu rád, když se mi ozvěte třeba. Jinak ty sedačky jako fakt nejsou tak poničený, jak se může, ale je to vypraskaný, jo, už tady. Ale dá se určitě s tím ledascos jako udělat. Jsou fakt neskutečně pohodlný, jo. Tady mám 3 oříšky pro popelku, to tady zůstalo. A jo,
Je to fakt hnus, hegeš, normálně je to tady celý za to. Ale jo, funguje to tady, loketní opěrka, ta vrže, to s tím taky něco chci udělat. Tady je asi nějaký držák, na co si. Výměna oleje Mazda. Tohle to nevím, co je, možná je jako k tomu telefonu, hele tady, když to ještě zabereš. Tak, tyvo, to bylo, když jsem zavřel popelnici. Tady máš normálně na SIM kartu, jo, to je dobrý. A tady nevím normálně, co je, tam bývá ta přihrádka, mně se to líbí takhle, že to je celý plný, jo. Takže to má to vyhřívaný sedačky, no, takovýhle věci. Divím se teda, když to bylo, jakoby Volvo hodně dělalo věci jako s Fordem, že to nemá vyhřívaný čelní okno, to se teda divím, jako jo, protože to severský auto, to mě docela překvapilo. Ale toto nemá a snad to nemělo, já nevím, jestli to měli nějaký V70, nejsem si úplně jistý. Stropnice taky úplně není zhuntovaná, za což jsem rád. Ale přesuneme se teda do kufru, ten je skvělý. Jako. Tak jdem dozadu. Takže hele, tady vzadu mě překvapilo dost věcí, na který nejsem zvyklý, že jo, z Volkswagenu a z Renaultu teď. Má to skvěle řešený vlastně to otvírání, jo, protože tady nejsou ty spěry, který často odcházejí, tady jsou takovýhle ty klouby a to je úplně super, nejsou tady ty kabely, nic, jo. Tady jsem si teďko všiml, když jsme to otvírali, tak tadyhle ta lišta třeba je to dobře vymyšlený, takže se to dotkne tady a nepadává sem ten bordel. I když je to tady špinavý teda, tak je to dobře vymyšlený za mě, jo. Takže to mě nadchlo, plus teda ten obrovský kufr, má to snad, když se složí sedačky úplně, tak je to rovina, to za prvý. Já jsem původně i chtěl teda tu Lagunu jako kombíka, jo. Pro mě to byla priorita, abych v tom mohl tahat nějaký věci, nebo se tam případně vyspat. A tohleto, jak je to taková rakev, jako jo, dlouhá, tak to má ložnou plochu snad 2-3, což je jako skvělý, tam se člověk natáhne a může se tam vyspat v tom. Tady je to trošku poznamenaný, ježiši. Jo, takže to už stále mám nový, jinak bych to asi nelámal takhle, ale jako zažilo to něco, ale zase ten kufr není tak jako špinavý, jo. Další věc teda, co mě dostalo, to bylo takový překvápko tady, jo, pana Marie tady. Normálně, to tam asi nechám, protože nevím, jak by se tvářila, kdybych jako jí vyndal, jo. Normálně, bojím se, že by se mi mohlo třeba něco stát, jo. Takže to tady radši nechám takhle přivřenou, jo, a bude to dobrý. Jinak teda tady ani jo, tady to je k navigaci, tady pojistky, hele, tam jsem ještě ani nebyl, ale je to i něco jsem zlomil, tyjo, normálně jsem to zlomil, do prčic. Tady už je to totiž vyjetý nějaký, no nevadí, hele, to se stane. A je tam. No kaž to. Jo, tady to tady drnčí, hele. Už jsem na to přišel. Tady vzadu. To chce taky udělat, to je hrozný zvuk. Něco mě tam dráždí, hele. No budem to muset vyčistit, jo. To je ono, přesně. Vyměníme, hele, ještě si pohrávám s tou myšlenkou. Že bych to předělal zase na americkou verzi, jo, jsem s tím trošku postižený, ale všichni dělají Volkswageny do amerických verzí, jo, ale moc lidí asi neznám, který udělali Volvo, jo, takže bychom dali americký značky, americký svícení, nevím, jestli se lišili teda světla, ale, hele, tady na tom, jo, na tom ovladači, to mě, ovladači, na tom klíčku, ne, asi, tak jako to neznám, že jo, z Volkswagenu, normálně si rozsvítíte normálně ty parkovačky, to je dobrý. To je taková masírka jako. A má to vlastně poziční světla tady ledkový, protože je to ta faceliftová verze. To mi ukázal Míša, jo, protože to já neznám, on je zase volvář. Měl vlastně tohle 100 V70R. No to bylo jako dobrý, že jo. Já si pamatuju tu dobu, to už je třeba 5-6 let zpátky, kdy měl kamarád zdravý Moravu vlastně S60 v R-ku. Bylo to skvělý auto, jako 300 koní, 4x4, 5 válec. Jezdilo to dobře, jako tenkrát to jsem se ještě nezajímal tolik o auta. Možná to je ještě díl to možná, je, na takovou tu tyrkysovou a bylo to super, jako. Takže to bylo fajn a to by bylo všechno asi pro tohle video, takový jako na co se můžete těšit na tomhle kanále, budem to dávat dohromady. Je tady na tom teda toho
plno, jako co chce udělat. Samozřejmě to nejdřív vyčistit, protože tím odkryjeme další vady, co tady jsou. Takže nejdřív si to pořádně očistíme, ovapkujeme a tak, podběhy půjdou dolů klasicky, že jo, u mě. A potom asi přijede Míla, aby vytáhal nějaký dílky, to už s ním jsem dohodlej a začnu schánět tu kapotu, protože to nemá smysl jako vytahávat, to se dá rovnou nový. Přijde mi jako lepší prostě vytahat jenom to, co je na kastli a na těch dveřích, protože tam jich není tolik. A bude to hezký a budeme se s tím mazlit. Takže dejte mi dolů do komentářů vědět, jestli jste čekali, že bych si pořídil Volvo. Mně by to teda moc nenapadlo, ale asi stárnu, nevím, třeba budu vozit děti na lacrosse, nebo já nevím, Borise. Prostě tohle v tomhle snou autě vždycky prostě jezdili v Americe mámy nebo tátové a vozili děti na fotbal nebo na lacrosse nebo takhle. Prostě jako přijde mi to takový jako rodinný auto, jako až se na to dá rakev, jo, kterou tam mám připravenou, tak to bude skvělý, jako. Vyrazíme někam na road trip tady s Jiřím a budeme fotit, budeme hajkovat, Boris si tam bude lítat, zase mi rozkouše ručku třeba a bude to dobrý. Mějte se hezky, ahoj, u dalšího videa. We full of life, you keep the change, they hate and say we went and change, I stay the same, you must be blinded by the